Tschüss. Ciao. Nemají osu aspoň. Jenže jejich satsra je po našem, no. Proč tam nenechal tu? Možná by mohl přitáhnout sace, ne? Naházíš to, ať dostanou štíty všichni. Jo. A i fraction? Asi jo, že? Jo. Ale víš, co bylo dobrý? Dát MP Sacovi, on poběží k prismu a něco koupne. A on se tam už nedostane od tamteď z toho prismu. Nikdo. Třeba. Ejni. Na pandu asi sereš, ne? Nebudu v drunku. Jo. Zkus dát MP tomu Sacovi. Hraju po Saridě, to je super. Já mám healing bow, takže mi nedávej weak. Škoda, že mám jeden dofus slot volný. Že prism je tak na hovno. To je super výhoda. Na toho sace vyrapovala na 6 MPček jenom. A asi moc nekupne. Tak sac má štíty a nemají dispel, kromě Sadidia, takže dispel ne, tak já dám hnedka imunitu nebo cokoliv. Ty můžeš volnout srdce, až dá koupat, zabijem srdce.
tam můžeš zaglifovat. Ještě paintshare by mohl. Dal to první kolo? Nedal, Nevím. nedal. Zkus teda volnout srdce, no. Uvidíme, kam až zdrhne, nebo jestli vůbec zdrhne. On rád lakuje a myslí si, že je neporazitelný. Možná, on možná ani nemá range, protože má Bubotron. A. To by bylo super, no. A, No, má. Tak nic. V pohodě volneš, srdcovi dám imunitu. Mám loknout Sadidu? Vzadu? Můžeš, no jestli stíneš volnout srdce, tak jo. A to asi nevyjde. Nebo Eni třeba, no to je. Aby nedala prevent, a to už je jedno. Dáváš mu tu imunitu? Jo. Xelor dá rollback, no, ale když nedá, tak ho potom rozjebe. Ty vole. Ty já nedojdu ani na CC. Možná glyfu na MPčka. Škoda, že tam je králík, bych přitáhl Jopa. Nebo někoho. Ale on ještě pojede. Ten králík uhne. Pak možná přitáhneme Sadidu. To jo, to by bylo v klidu.
Ale musíme myslet na to, že jich jo má vrat ve čtvrtém kole. Uvidíme, jestli Job blowne tady do. Healová ta ani vůbec naše, já jsem se nekoukal. Jo, healovala. Asi jo, snad tam zůstane, má sice imunitu, ale... Zas něco dáš? Můžu dát barel. Tak jo, dej. Ještě volný. Na to nemám MPčka už. Vlastně ty to zkus dát nějaký třevás tu. Aby neutek. Jaký osm nám musí dát prvního? No to kdybych věděl. Podle mě musí dát nejdřív vás tu a pak barel. A Tyhle. Nemůžu nic, vole. Tak barevně srdce. To nejde. Jejich. Nepřitahuje Ali. Má furt volný. Aha. Když si dám drunk, tak mě barel přitáhne. To udělat? Asi ne. No asi, já nevím. Radši jo. Co už? Teď buď dáš rebound na sace, Musím no. anebo musíš dát trus. Trus nemůžu, to musím šetřit na vraj. No tak, ale vrat je teď? Není. Je? A jo. Ten je objede první. Ale k nám nedoskočí, ne? A ten náš opak dá vrajt, viď? Jo, náš má taky, no. Můžeš Další ho kolo. zvednout. To můžu, no. Snad nic nevymyslí s tím jejich. Nemá ani power. Ten cac, ne? Co? No dej mu něco, ne? Já dám trus, ne? Aha, tak jo, no. A pěkně rapuje ta sadida.
Ježíš, třikrát. No tak. Hlavně zůstane u tebe někde. Hlavně, ať si nedá precip, ty vole. Teď by měla unbevnout sace nejspíš, jestli je chytrá. Hlavně si dej stabil. Ale přes erosion dá našemu sacovi jak svině. Mal rapné glyf. Dobrý, musí jumpa, nemá erozi pak v tom případě. Máš MP třeba nějaký? Další kolo. Bohužel. Mají taky pandur. Jo, a on dostal od toho, od Jopa. Přišlo, že má víky. No tak zabijem sace asi. Mám tam hodit pandě vástu? No jestli nemáš, jestli máš volný APK nebo M, tak jo, že jo. Stabil si dej na mě. Jdi co nejblíž asi. Tak už je mrtvej, to nemají jak zachránit. Ještě když do něj půjdeš ty. Když ho nedá, tak mu dá eroženek svině.
Doufám, že nebude třeba, aby necuknul arech nebo něco takového. Snad tak blbý není. Ty vole, 1500, to je taky koko. On má ještě ten mu princip. No tak doufám, že ho dá a zabije ho. Takový slabý vraj, co jsem neviděl ještě, ty vole. Prdele, to je takový. Jo. Jo, bože můj. Jsi full, ne? Nevím, ale nevím, jestli hop. Má preci. Minus apečka, no. Já si volně zase, nebo jenom se vyspal na turnu, leda bych umřel, no já nevím. A dej mi MPčka, abych ji třeba došel, tady na mě zase rapne. Tak můžu říct, že to bylo schválně třeba. To vždycky zapomenu, ale... Jsem myslel, že jsem ji nějak stylově loknul a nic. Já ji loknu v podstatě. Mám srdce nechám bejt, asi jo, viď. Nic neudělaj. Jo, on má evasion. Mně se má furt erozi, no. Ten jejich jobota může rozdrtit, ale dobře. Teda, Bych takže řekl, že je dobře. mrtvej docela.
Mu dá prevent. Na job snad zabije Annie? No, tak ne. Ty vole, on si dává power? V turnu, kde má minus a pečka, jo? Či vyspěl, než tak jim přijde znovu, no to asi ne. Jo. Já dám jim přes preven s tím swordem docela dost. Jejich job má příští kolo zase vrat. To je špatný. Jo, on jde na smrt. Jo no. Možná volno toho Jopa. Tak to je dobrý fail, vole. Jestli ani hodíš prismu, tak je mrtvá, nebo ta, tak se nehne. On nemá trans? Aspoň ať lokne Sadidu, ne? No tak jo. Tak hoď ani k prezmu a volni Jopa. Asi, jestli to vyjde. Tak dáš teror. Sady, jo, to se ti zabije, no když máš prven, to nevím, že ti rádi spal. To se obětujem sace. Už má zase dispel, jo, ty vole. Nemám range na to, abych mu dal rebound. Jak to, že má na živob jenom 8 AP, ty vole, zase? Jestli ho teď Xelor pořádně vyrapuje, tak jsme v kundě. Ta není taky něco doma. I když ta jich ani dá outro. Tak Job má power. Musí dát, kurva. Dělej, vole. Jo, super. Tyhle zase bude pushbackovat, ne? To měl dát svojka. On to nedá, vole.
No jistě, vole. To je v piči Nyní fakt. aspoň. Ty vole, on neuhne, on loknul ani. Že Gary má Sworda, ne? Já doufám. Ježíš, on má Vandu. Ty vole. Ať mi neříká, že má MP trofej. Vypadá to, že můžu dočnout. A už jsem se ale. Dobrý. Uf. Co jako kousí, když ani měl fraction a ty máš 50% resist. Takže by na to možná Jsem, jako. jako kdyby to nedal, tak by měl správně dát altru. Xelor, ne? Asi. A nevím, ten barel tam ještě máš, tak jestli ho chceš použít na Xela, no to je jedno. Xel se může portnout zpátky, jestli budu chtít zdržovat. Ten náš šok má taky zrajit, takže ho mám hodit k ní, no to je jedno. Osmí. Job má stejně precip, takže si brát nedá. No jo, to ne, já kdyby tam hodil, tak by dál. Kolik má? 3 MP. Tomu nevíde, on bude mít 6 tapeček. Prisma by mohla třikrát utočit, ne? Když ji dala APčka. Náhodná obrana proti připravenému útoku, pěkně jsme jim naložili. Měli jsme štěstí teda v mnoha ohledech. Jako ten 1500 vrať. To je směšné, no. Ale měl 25%. Stejně 1500 dáš, ale když ho nabíjíš. Jedem sady? Nebo any? Já došáhnu na Xela, jestli na něj došáhneš, tak já ho dorazím. Prdele, mi se tam motá. Okay.
jsem tě mohl hodit, ale. Se nedivím, že ti lidi za pandu nestíhají hrát. Půl turnu přemýšlím. Tady ty věci jak je old school. Ty stav, ty vole, co to je za... Taky nějaká old school. Ale dává to dobré rezisty. Zabalení má, ne? Svojí.